se jdem podívat. Are you finished? What's taking long is Karel. He says a lot more than I say. To, proč to trvá tak dlouho, je, protože tady je Karel, protože já nevím, co chtěl vlastně říct. I'd really like to start with. Já bych rád začal. A welcome to all of you. Abych tím, že vás všechny přivítám. I would like to say. Rád bych řekl. You have supported our family. Že jste podpořili naši rodinu. Over the years. Přes celý ty roky. I would like to say a special welcome to the Pokornis. Já speciálně bych chtěl přivítat Pokorní. And their friends from the Czech Republic. A jejich přátelé z České republiky. It has been a great honor having them here. Byla to velká pocta, aby zde je mít. And I think it's more fun to come along next week. A myslím, že to byla velká legrace minulý týden. It was. I'd like to thank the church family. I'd like to thank the church family for the overwhelming support I feel. Já bych chtěl poděkovat vlastně rodině z našeho sboru za celý to hřející a zahřevivou podporu. Is that what I said? Yes, it is. I'd like to just look around like the dinner, the decorations, the organization and all the participating in the service. It what is very overwhelming and heartwarming to us. Chtěl bych vlastně jenom přehlídnout takový to přípravu místní hostiny, přípravu tý service, ceremonie a všeho toho, co jste pro nás udělali, což je takový hřejivý, což je pro nás důkazem toho, že nás máte rádi. Okay. Yes. Okay. And now to Honza. A teď k Honzovi. As I said, I'm a man of a few words. Jak jsem řekl... I'm not finished. But when do you finish? I'm a man of a few words, but I have to give you some advice. Já jsem muž několika slov, ale musím ti přesto říct nějakou radu. First. Second. Takže za prvé. First, I do feel that, or I have a fear that. Sorry. Takže já cítím, teda vlastně mám strach. That you have something missing. Že něco postrádáš. I'm afraid you're missing the quota of omega 3. Mám pocit, že postrádáš citát z 3 mega. You need to eat more seafood. Potřebuješ víc plodů moře jíst. And also to become a maritimer. A taky být maritimer. Aha, okay. Občané na pobřeží. I do feel that Hans is becoming very or too familiar with me. Taky mi přijde, že Honza mi začíná být nějak příliš blízkým. When we first met, he called me Sir Robert. Když mě poprvé uviděl, říkal mi pane Roberte. He now calls me Bob. Teď mě říká Bobe. I'm afraid you'll be calling me hey you. Bojím se, že mi začne říkat hej ty. I'm also a little scared about Hans's direct line to God. Taky jsem docela se bojím jeho přímé cesty k Bohu. Did you know that the snow that we were having in all of the months of December? Věděli jste, že sníh, který vám padá na hlavu celý prosinec, is because Honza wanted snow for his wedding. Protože Honza chtěl sníh na svoji svatbě. And as we know,
God provides in abundance. A jak víme, Bůh dává v hrste, hojnosti. So that's why we've had all this snow. Takže proto máme všechen tenhle sníh. Record amounts. Record amounts. V takovém množství. Are you okay? I'm okay. Yeah. Let me be a little serious now. Takže... Note that, Martin. I'm going to be serious. Takže, Martine, já teďka skutečně budu vážný. Honza, I want to welcome you into our family. Honzo, já tě chci přivítat do naší rodiny. I've enjoyed our talks over the times you've been with us. Užívám si všechny naše rozhovory, když jsi s námi. The food bill I'm not so happy about. Food you? The food bill. Nejsem šťastný z toho účtu za jídlo. I want you to know that Aaron has inherited something. Inherited. Aha, já chci, aby si věděl, že Aaron něco zdědí. From both Louise and I. Od nás obou, od Louise a mě. She's got her good looks from me. Bude mít krásný vzhled po mně. And her stubbornness from Louise. Stubbornness. Paličatost. A paličatost po Louise. Honza? Honzo? You've been good for Aaron. Ty budeš dobrý pro Aaron. She has already done so many things that she would not have done if she hadn't met you. Už zvládla udělat spoustu věcí, které by nezvládla, kdyby tě nepoznala. Like 40-hour bus rides. Jako třeba 40 hodin jízdy autem, autobusem. Or a small trip by plane, bus, metro, plane, car. A cesty metrem a všemi těmi ostatními prostředky. A hraní karet. Are you finished? Yes, I am. Are you finished? No. I knew that. She has tried new things because she trusts you. Zkoušela nové věci, protože ti věří. And feels safe with you. A cítí se s tebou bezpečně. You have a quietness and a... Let me finish. You have a quietness and a gentleness about you that helps smooth out the bumps. Má pro tebe tichost a taky trpělivost, která při... Co to pojď přeložit? Come to translate, if you want. Má tichost a trpělivost, která dokáže ti pomoct dostat se přes překážky. And you have a patience for long stories. A ty, když máš trpělivost pro dlouhé příběhy, long phone calls, dlouhé telefonní volání, and long lists. A dlouhé účty, seznamy. Honza, I do want to welcome you as my son. You can speak now. Honzo, vítám tě jako svýho syna. Many years ago, we prayed for Aaron to find a fine Christian man. Spoustu let zpátky jsme se modlili za Aaron, aby našla správného křesťana, jako muže. But God didn't listen to exactly what we were saying. Ale Bůh neslyšel přesně, co jsme říkali. We expected somebody down the street. My jsme čekali někoho, kdo bude o ulici níž. And also, a také, I feel Honza has a plan. Taky si myslím, že Honza má nějaký plán. He's trying to keep away as far away from us as he can. Snaží se dostat nejdál od nás, jak jen může. But we're retired now and we'll be there. Ale my jsme v důchodu, takže tam budem. Honza, I love you. Honzo, miluju tě. And I do welcome you. A já tě vítám. I'm very happy. Jsem velmi šťastný. Thank you. Díky. You thought I was hard to work with up here.